Jsme moc rádi, že jste dorazili. Děti se na vás moc těšili a poctivě trénovali, aby vám mohli ukázat, co umí. A chtěli bychom vám poděkovat za vlastně spolupráci během celého roku. A jsme moc rádi, že jste tady, tak doufám, že to užijete, že se vám to bude líbit. Bude to rychlovka, máme půl hodinky maximálně, začneme krátkou básničkou, a celé to ukončíme pohádkou. Tak si to moc užijte. Já bych chtěla poděkovat za to, že ji tady mám, protože si myslím, že tady vnesla nějaký klid a pohodu do té třídy a v tom smyslu. Toto jsou tacitoslovce. Například B dělá ovce. Klika dělá svak. Pípa. Kráza, kráka, pták. Tygr vrčí vlk. Frejda pení na pomoc. Chrape a se všechno čese. Frejda říká ch. Kočka říká mňau. A Maryša rval. Pejček, ha? Strašák buf.
děti z mateřiny, proč vy máte v šatně skřínky s barevnými obrázky? Ahoj, každý věděl přeci, kam si má dát svoje věci. To jsou ale otázky. Čistě náhodou stali se jahodou, čistě náhodou stali se sobou. Jako do štoky letíme do štoky, jídnu sotoky s chutí malinovou. My jsme děti z mateřinky, my už nenosíme trinky, my už leco spíme, po obědě spíme. Donesly se ke mně zprávy, že nevíte, jak se zdraví, když se ráno přichází. Dobrý den a dobré ráno, to už máme vydáno, to jsou ale čistě náhodou stali se jahodou, čistě náhodou stali se sobou. Jako do štoky letíme do štoky, jídnu sotoky s chutí malinovou. My děti z mateřinky, my už nenosíme trinky, my už leco spíme, po obědě spíme. Ještě by mě zajímalo, proč je tady smíchu málo, proč se tady brečí. Jestli tohle